Takže jo, máme před kamerou Benjamínka týmu, Kubu Plecitýho. Kubo, jak by si zhodnotil tenhle vyhrocený zápas z Hostivaří? Dobrý den, tak mě ten zápas prostě baví, protože mám ty vyhrocený zápasy rád. No a z Hostivaří to je prostě derby, když už nejsou Ďáblové, tak prostě mě to vyhovuje tady to. No. Je to fajn tým, Tkovo, takže mě se to líbilo. Jak se ti líbil náš výkon? Myslíš, že to bylo optimální, nebo by tam šlo něco vylepšit ještě? Náš výkon rozhodně teda zakončení, co se týče přečíslení třeba dva na nikoho nebo podobné situace, ale jako je to půlka sezóny víceméně, že jo? Takže jako na playoff budem podle mě úplně v pohodě. Nebyl jsi zklamaný, že tě trenér Herstus nedal nájezd? Nebyl, já si na Jirku Žežulíka moc nevěřím, já ho nějaký pátek znám a on zná mě, že jo? Takže tak, no. Jak vidíš naše zítřejší šance v Liticích? Tak já tam jedu s tím urvat nějaký body, protože od toho tady jsme, že jo, vlastně vyhrát tady tu soutěž a porvat se o tu extraligu. Ještě mám na tebe otázku, jak se ti líbí v novém působišti u nás tady v Kovu? Super, jako já, mně se tady líbí 100%, protože Ďáblové to ani vlastně poslední 3 roky nebyl ani tým, že jo, takže jestli to takhle můžu dovolit, takže jako fajn, kluci jsou v pohodě, berou mě, že jo, prdelení země, ale z Dominika, ty vole, je úplně paráda, ty vole. OK, chtěl bys ještě něco vyřídit divákům na Facebooku a našich internetových stránkách? V pořádku, jenom držte nám palce, jo? Díky. Čau.